Nechat se nést větrem do všech koutů světa, být nespoutaný, poznat čistou lásku, svobodu a mít odvahu za tím vším jí. Jít za životem, za vším, co nás k sobě volá, jít za vším, co nám vítr našeptává, nechat se vláčet přes vychřice, postavit se víře, otci, škole a to s úsměvem. To vše je stříbrný vítr. Hlavní postavou je Jení Kratkin. Než se ale dostaneme k jeho touhám a odlišnému vidění světa v průběhu studií na gymnáziu, přiblížíme si jeho mládí. Jeníkovi se chvěje jeho malé srdce, když mu babička vypráví, jak byl u nich doma zřízen lazaret. A to už tak bývalo, že se na ní jeden den usmíval důstojník do oken a druhý den mu u nich amputovali nohu. První vojska táhla na prušáky, mávali čepicemi a pokřikovali nebojte, my je pobijeme. A když táhla ta poslední, vojáci šli s hlavami sklopenými a potichu. No ti už věděli, že před nimi všechny vojáky zabili. A to se zkrátka člověku z paměti jen tak nevymaže. A už o tom ví i Jeník. Jehož panovačný otec jen rozkazuje, vadí mu snad i to, že Jeník jen dýchá a čumí podle něj jako idiot. Že prý se taková štěňata mají topit. No ale přece jen je jeník jeho syn a tak ho jenom bije. Autoritu si tím ale rozhodně nezíská. Naopak, dočká se jen pohrdání. A co je jeníková matka? Ta ze strachu odkývala vše, co otec říká. Alespoň do onoho ozlomového okamžiku, kdy má jeník dost odvahy postavit se otci sám. To v ní probudí vlnu výčitek a konečně otci zastupuje cestu. A otec neřekne ani slovo, je překvapen jejím vzdorem a ustupuje. Matka je v díle symbolem brnění svého dítěte. Jeníkova dětská láska je Liduška. Když se spolu schování před ostatními kamarády, Liduška stáhne sukinku ke kolenům a po zbytek dne už vypadá všechno jako v pohádce. To je Lidušce 9 let a evidentně to na Jeníka zapůsobí. Na Lidušku myslívá i v pozdějším věku. Z dešťastých lásek se ale celkově v díle jeník nehroutí. Jeho stříbrný vítr ho totiž vede dál. Tak to by bylo jeníkovo dětství. To už vám asi napovědělo, jaká osobnost z něj roste. Jeník odejde na gymnázium a jeho kamarády se stávají většinou průšviháři, co chtějí žít. Když je Jeníkovi 18, objeví se se svým spolužákem Zachem v Nevěstěnci, kde Jeník nechává slory plout svůj stříbrný vítr. Bohužel je tam ale zachviděn a tak se to ve škole řeší. To je jasné. Kde se ale označení stříbrný vítr vzalo a co znamená? Jeník slyší vítr hrát krásné melodie a taky je to jeho přítel, který mu nejednu slzu usuší. Na nebi vidí stříbrná oblaka a vítr má i v zubech, když vzdoruje otci, když vzdoruje profesorům, kteří je neučí odpovědi na důležité otázky života. Neučí je chytrosti, ale například slovíčkům latinským a kolik dětí může mít šimpanz. Co víc, učitelé se mstí na dětech, mstí se přesně rodičům. Zkrátka tak to chodívá, ale žáci tomu nerozumí. Autorův postoj proti zakotveným školským praktikám je mu zkrátka jen k smíchu. Šerámek ale vyjádřuje skrze jeníka i svůj jasný postoj proti Bohu otázkami. Mohl bych mít rád Boha, kdyby mi zabil maminku, tatínka, babičku a Bůh chtěl, aby vojáci bojovali, aby po sobě stříleli, aby umírali. Co je tohle za Boha? Mládí potřebuje jasné odpovědi na zásadní životní otázky. Tomu dává sílu. A tohle všechno je ten stříbrný vítr, který táhne mládí ku předu přes všechny vychřice. Proti stříbrné barvě staví autor do kontrastu červenou. Červený vítr, který se vleče z prušáky. Červené krupě krve nesoucí se vzduchem, ale i červenou, která symbolizuje stud ve tvářích. Ten se odmítá, lidé mohou chybovat, nemusí vždy uspět, ale musí stále slyšet svůj stříbrný vítr. Musí je stále táhnout ku předu. V díle jsou dvě dospělé pozitivní osoby, je u nich naprosto zřejmá autorita, protože oni mladíkům rozumí, mají pochopení, mají objektivní a rozumný pohled na věc, dokáží se vcítit do jejich kůže a tak trochu vědí, že bývali stejní. Ale jejich stříbrný vítr už je prostě fuč. V oblibě má jenich svého strýce, jenž se zastřelí. Je nikdo nemůže pochopit. Strýc takové jeviště a takový konec. Má spoustu otázek. Člověk žije a pak se zabije, protože už být nechce. Čím to je? Druhým mužem je jeden z profesorů, pan Ramler. A tady si přečteme úryvek. Mládí má zápasit. Snad má i krvácet z ran. Padneli znova se vstyčovat. Musí i lecos ztratit jen dokud stále slyší zdálek svůj stříbrný vítr. Stříbrný vítr? Radkin se náhle udivil, hleděl si na co si vzpomenout. Stříbrný vítr, stříbrný vítr. Profesor Ramler se usmíval. Nevím, rozumíte-li mi. A nevím také, jak bych vám to jinak řekl. Je to právě jen stříbrný vítr. Takové poselství nějaké krásné. Slibování mámivé od někud zdáleka. Ne, není to tak. Říci se to nedá. Já, já už stříbrný vítr neslyším. A rozloučím se s vámi otázkou. Šerámek v díle zmiňuje krysaře Hamleta a Mefista. Věděl by někdo z vás, proč? Generace mojí maminky milovala české filmy natočené na motivy jeho stříbrného větru a měsíce nad řekou. Sněli u těchto filmů o čisté lásce, svobodě a odvaze zatím vším jít. Šerámek byl nespoutatelný buřič a anarchista, odmítal jakoukoliv vládu, byl pacifistou, byl proti násilí a válce. V učebnicích můžeme jeho jméno najít ve skupině autorů, kterým říkáme anarchističtí buřiči, nebo taky básníci života a vzdoru. Oslavují život, přírodu, svobodu člověka, kritizují falešnou morálku tehdejší společnosti. Vedle Šrámka sem patří například Bezruč, Toman, Dick, Galner. Narodil se v sobotce, které věnoval jednu z jeho nejznámějších básní Sobotecký hřbitov. Brzy se s rodiči přestěhoval do Písku a toto město je jeho velkou láskou. A přes jeho díla se často stává i tou naší. V Písku se totiž odehrává velká část jeho literární tvorby. Šrámek měl dost divokou pubertu, dokonce mu za trest prodloužili na vojně roční službu o další rok. Po vojně krátce studoval práva, ale nebyl trpělivým ani ctižádostivým studentem. Studia ukončil a věnoval se literatuře a pracoval v novinách. Za jednu ze svých protiválečných básní píšou mi psaní a za to, že se účastnil demonstrací, byl i ve vězení. A to hned dvakrát. I když byl nepřítelem násilí a války, při vypuknutí té první světové narukoval na frontu své první setkání s drsnou válečnou realitou, odrazil pochopitelně i ve své tvorbě. Nové zkušenosti silně potrhly jeho názory a postoje. Jeho díla jsou dále levicová, protiválečná, anarchistická. Obdivuje je celá mladá meziválečná generace. Mladí dělníci dokonce z jeho básní tvořili revoluční písně. Píše básnické sbírky Života bído, předtím mám rád. Proti válce se bouří v modrém a rudém, milostné verše jsou ve sbírce Splav. Po druhé světové válce reaguje na svět okolo sebe ve sbírce Rány růže. Zmínila jsem obdiv našich maminek filmům se šrámkovou poetikou. Ano, nikdo prý tehdy nedýchal v kině nad osudy nešťastně zamilovaného jeníka Radkina, který se zároveň chce vzepřít tyranskému otci a konvenční společnosti. Román Stříbrný vítr patří mezi Šrámkova nejpopulárnější díla. Napsal ještě romány Tělo, Past, Křižovatky, psal i povídky, například Sláva života nebo Žasnoucí voják. A samozřejmě v jeho tvorbě dominuje i dramatická část. Píše hry Červen, Léto, Dvě Království, Pravda. A ode mě máte zpracovaný měsíc nad řekou. Fráně Šrámek umírá v Praze, ale je pohřben ve své rodné sobotce, kde se každoročně koná festival věnovaný českému jazyku, řeči a literatuře, takzvaný festival Šrámkovy sobotky.